Teď už na mě kývá kapelník, čili může hrát Krajenka Václava Hlaváčka. Užijte si je. České dechové hudby svojí hymnou, již tradičně úvodní polkou Blahoslava Smišovského Hraj kapelo Hraj, se vám představila dechová hudba Krajenka Václava Hlaváčka z Prahy. A i dnes se solisty Ivanou Jelínkovou, Ivanou Zbořilovou, Jiřím Škvárou a Vráťou Velkem. Mé jméno je Karolína Hruzová, jak již bylo řečeno, a budu vás celým dnešním koncertem provázet, tak mějte příjemnou hodinku strávenou v naší společnosti a pojďme na to. Ještě se podívám, těm přenosným zahradám. Ještě já se podívám, těm přenosným zahradám. Jestli je tam ještě moc, že velký děvče já se na ně zavolám. Jestli je tam ještě moc, že velký děvče já se na ně zavolám. Nikde ho tam nevidím, ani ho tam neslyším. Nikde ho tam nevidím, ani ho tam neslyším. Skýt, tak já si ještě mohl, kravatý děvče, skýt, tak já se potěším.
Za tou naší stodoličkou, za tou naší stodoličkou, loučil se jeník, loučil se jeník, loučil se jeník s andruličkou. Loučil se jeník, loučil se jeník, loučil se jeník s andruličkou. Zanechámi kamarádu, zanechámi kamarádu, až já se vrátím bez musím. Za tou naší stodoličkou písnička z roku 1993, kdy do kapely přišli náš bubeník Honza Rác. Honzo, jenom se ukaž. A také Jirko, ty neutíkej, také Jirka Škvára. Jirko, ty jsi přišel v roce 1993. Pamatuješ si to vůbec? Ano, ano. A jak si pamatuješ si vůbec, jak jsi se dostal do Krajanky? No, už je to dlouho, přátelé, 1993, to je let, ale já se, přátelé, pamatuju, já jsem tenkrát vystupoval se zpěvačkou Zorkou Kohoutovou. Určitě se na ní pamatujete. My jsme jednou jeli na koncert a tam s námi jel na záskok takový mladý, kudrnatý mladík, který nebyl nikdo jiný než Vašek Hlaváček. No a ten mě prostě požádal, jestli bych nemohl spolupracovat s Krajankou. Byl jsem velice rád a to už je let, přátel, a jsem rád, že s tou Krajankou můžu zpívat pořád. Ať je Krajanka! No a vlastně Jirka nahradil zpěváka, který v té době se rozhodl jít jinou cestou, kariérou operního zpěváka Aleše Brisejna. Možná ho znáte, je to člen Opery Národního divadla, také zpívá na různých světových scénách, tak ten úplně s Krajankou začínal v těch prvopočátcích. No a Jirka již od roku 1993. Jak již bylo řečeno, Krajanka nahrála, natočila celou řadu CDček a CDčka byly vždy tematická. První CDčko Cesta piva do džbánu, tak jak jinak se může jmenovat první CD CDčko muzikantů a národu pivařů. Ale možná ještě se zeptám, proč byly vlastně CDčka tematická? Já se zeptám kapelníka, kdo jiný by mohl odpovědět lépe? No přátelé, takhle to vypadá, když mi Karolína nahodí a já jsem nepřipraven, protože to bylo opravdu, nejsme domluveni, ale nicméně ty tematické desky vlastně vznikly proto, že já jsem byl 10 let u vojenské hudby v táboře. Když jsem v roce 85 přišel do Prahy k vojenské hudbě, no tak po nějakých těch 5 letech zhruba jsme začali dávat dohromady kapelu. V roce 91 Krajanka měla první koncert a bylo celkem logické, že jsme začali u lidových písniček, které jsou právě z tohoto regionu. A tak vlastně vznikl nápad, který jsme měli s Petrem Terekem, naším tenkrát tenoristou, dneska ho budete znát jako zpěváka Keramičky,
A s ním jsme dali dohromady lidové písničky od sázení chmele až po velkou závěrečnou směs pivních písniček. Takže celá deska zhruba 17 písniček s pivní tématikou. A deska vyšla v roce 91. My jsme měli odehráno celkem dva koncerty. Jeden v Německu, s tím jsme začínali 28. února. A pak jsme měli jeden koncert tady u nás. No a v září jsme šli točit desku, producent tomu nevěřil, ale všechno se zadařilo, vznikla i reklama pro televizi a my jako naprosto neznámá kapela jsme prodali 30 000 CDček. No a tím to naskočilo a dneska už jich je 40. Tak samozřejmě k těm dalším tématickým se ještě dostaneme, ale teď zůstaneme u toho prvního CDčka Cesta piva do džbánu a dáme si jednu písničku z tohoto CDčka Řípecká šenkýřka. Řípecká šenkýřka, dala si vyšívat, na záda zajíce dala si vyšívat, na záda zajíce, na záda zajíce, na větoši kryšku a ty každý poznal, to naši řekyšku a ty každý poznal, to naši řekyšku. Tematické CDčko Od rybníka k lesu, což bylo CDčko se směsí mysliveckých a rybářských písniček. Je to Valčík, který upravil Pavel Růžička, no a v našem repertoáru opět v tomto programu je vlastně Po letech, tedy je to taková novinka, která ale rozhodně při oslavách 30 let krajanky nesmí chybět. Nad Bezdravem vyšla hvězda. Thank you.
Celou republiku a s krajankou i kus Evropy. Vždycky se ale toužil podívat do Japonska. Ono se mu to vlastně tak trochu podařilo prožít čas v krásné staré Yokohamě, gejši, které k Japonsku neodmyslitelně patří, i krásná zajímavá děvčata, která plakala, když Jirka odjížděl, tekly jim slzy proudem, ale i přesto od nich Jirka na památku dostal krásnou kytici květů sakury bílé. No a o tom, jak podařený výlet to byl, o tom se zpívá v následující písničce, která dala název i novému CDčku krajanky Květ sakury bílé. Na závěr se k Jirkovi přidají všichni naši zpěváci, kteří se na jeho návrat velice těšili. Ano, děkuju, Karolínka, ale přátelé, o těch zážitcích se nedá mluvit, to se dá pouze zpívat. Květ sakury bílé, děvčátko mé milé, na cestu musíš mi dát. Až půjdeme spolu a já budu na molu sezičky tvé udívat. Když tě v náruč svou šabou, až já budu u kormy nastát. Na starou Yokohamu si budem vzpomínat. Ráno budeš spát, panenko, ještě spát, až já budu u kormy nastát. Na starou Yokohamu si budem vzpomínat. Sakury vadne, jak to moře zrádne, vzpomínky unáší v dál. Zas námořník bledý přijde naposledy, tvé rudé rety zulí. Já budu u kormy nastát, na starou Yokohamu se budem vzpomínat. Já budeš má, panenko, ještě spát,
Ale vy jste se roztančili, Jirko, ty jsi šel do kolen. No, doslova, to seš dobrý. Mi to přijde, jako do... Šumavské návraty, kdeže vám konce jsou, vy jste byli mládí mým velkou radostí mou. Budem rádi vzpomínat, to vás slibujem, však potěší víc, když nacházíme znovu svou rodnou zem. Budem rádi vzpomínat, to vás slibujem, však potěší víc, když nacházíme znovu svou rodnou zem. Zasněžené Šumavě pály dávaly, na ty chvíle veselé rádi vzpomínali. Zasněžené Šumavě pály dávaly. Díky. Na řadě je polka z roku 1994, kterou krajanka ale nově natočila na své nové CDčko Květ sakury bílé. Kapela dlouho přemluvala kapelníka, aby právě onu tuto písničku na svůj repertoár a hlavně na CDčko zařadil, protože podle nich je to vůbec ta nejkrásnější písnička, jaká kdy byla napsána. Nevím, jestli je to proto, že text k této polce napsal právě náš kapelník Václav Hlaváček, a tedy je to jakási úlitba kapelníkovi, anebo opravdu je tak líbivá. No nevím, posuďte sami, ta naše kapela. Přibývečku zaspívá a schodí a na podiu vyhrává a schodí, to je ta muzika veselá a z kapely dá. Ta naše kapela vyhrává z veselá, každý z vás si brouká, tohle je ta polka, co vám dneska hraje, a s ní celý hraje.
a polka spustí už básne opustí. Krajanko, zahraj nám, ať zpívá celý sám, Mária dobrou má. Je to hezká polka, Karolínko, opravdu. Je. Opravdu se vám líbí, jo. Ten text, text je teda opravdu. Takže v tom není nic víc, jo. Ne. Pouze se nám líbí. V roce 1996 přišel do kapely náš další zpěvák Vráťa Velek a tenkrát ještě i jeho pověstný knírek. Možná si ještě pamatujete Vráťu s knírem. Vráťa byl takový, ano. To jsem vypadal jak sakový podvodník tenkrát, tak jsem ho radši schodil. Vráťa byl ale ze začátku takový nemluvný zpěvák. On ani mluvit nechtěl. Ale zlom přišel na vystoupení. Ano, to tak bylo, Vráťo, prýmodajně. Ale zlom přišel na vystoupení v Opavě, kdy si byl donucený, protože si tam byl sám, a byl si tedy donucený, že budeš muset hold i mluvit. To je pravda. To je Opavě, pravda. No. Ale jsem měl podklady u sebe, jsem se to študoval doma. Všechno. Je to pravda, Vráťa se na to totiž perfektně připravil, věděl všechno, vtipy padaly, forky padaly, no a od té doby se krásně rozmluvil, forky padají dál, padl tedy i knír pověstný. A Vráťa se nám rozmluvil. Všechno spadlo. I tréma spadla. Ale mluvíš krásně. Po dlouhé době spadla i tréma. I tréma. Tak od roku 1996 Vráťo bylo na čase. Po tak dlouhé době. Přátelé, pojďme na další písničku, která je ale úplnou novinkou v repertoáru Krajanky. Je to Valčík, který je tedy na repertoáru nově. Ono se často stává, že kapelník přinese nějakou písničku, kapela ji naskouší, následně zahraje, no a těší se na odezvy a reakce vás, diváků. Pokud se písnička líbí, tak na repertoáru zůstane i nadále, pokud ne, tak ji nahradí jiná. No a stejně je to i v případě následujícího Valčíku, který nám zaspívá náš již rozmluvený Vráťa Velek a Ivana Zbořilová Ještě voní. Koní, její lásku nedá.
naše koní, její lásku nedohoní. Stávám sám, jak dřív jsem stával, jsem si rád na žádný nával. Nejrychlejší se všech koní, její lásku nedohoní. Děkujem, děkujem. Protože jsme na festivalu Kubešova Soběslav, tak samozřejmě nesmí chybět i některá z jeho skladeb, ze skladeb jihočeského rodáka Ladislava Kubeše. Nebude to ta jeho nejoblíbenější, což byla jihočeská polka, kterou mimochodem v zahraničí vlastně spopularizovala, natočil legendární Ernst Mosch. Ladislav Kubeš ale napsal a upravil téměř 400 různých polek, valčíků, kvapíků a pochodů a my si dáme jednu jeho instrumentálku, Veselí bratři. Tu zahrají naši dva veselí bratři, Zdeněk a Martin Tůmovi. A já na kluky prozradím, oni vypadají krásně svěže, mladě, ale Zdeněk přišel do Krajanky v roce 2002 a Martin v roce 2003. A mě by zajímalo, pánové, protože já jsem Zdeněk se lekl, že po něm něco chci a bude muset mluvit, ale budeš muset, Zdendo. Protože já jsem přemýšlela, vy jste přišli 2002-2003, to už je strašně dávno a vy vypadáte dobře, mladě. Já i vím, kolik vám plus minus je. Ale kolik vám teda vůbec v té době bylo? To vám bylo 10 nebo kolik vám bylo? Pamatujete si to? Zdeňku, 2002 si přišel, Martine, 2003, můžeš počítat už. Zdeňku, máš to? 2002 si přišel, je to tak, no? Je to tak? Tak kolik ti bylo? 19. 19, o, a Martine? Mně 15. 15. Tak jak vidíte, 19, 15, tak evidentně se jim v Krajance líbí, protože jsou tu až do dneška. Takže Zdeněk a Martin Tůmovi a vy teď uslyšíte solo na tenor a trubku Veselí bratři. Thank you.
nejnovějšími členkami v Krajance jsou naše obě zpěvačky Ivany, Ivana Zbořilová, Ivana Jelínková. Ony holky jsou velké kamarádky i mimo jeviště a takhle jednou odpoledne se rozhodly, bylo to v neděli, že si udělají pěkný výlet na borůvky, na houby a vyrazili do lesa. Při té cestě obě ztratili kajdu. Když si to na zpáteční cestě domů uvědomili, řekli si, že se teda takhle rozhodně domů vrátit nemůžou a musí se vrátit do toho lesa, aby tu kajdu našli. Co tam dělali, protože jako borůvky a houby to asi nebyly, když obě ztratili kajdu, tak nám řekli, že nám to neřeknou, ale že nám to zaspívají v následující jihočeské polce z Chocka s názvem Kajda. Ztratila se kajdu, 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 kdo je svatá najdu, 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 najdu. Hledala jsem všude, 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 kde pak asi bude, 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 bude. To jsem rád, že je má, carina, že je má, carina, že je má. Let procestovala nejenom Českou republiku, ale také i zahraničí, Švýcarsko, Německo, Rakousko, Francii, Belgii, Holandsko a odehrála celkem, kolik odehrála celkem Krajanka? To je vlastně typická otázka pro tebe, ty to vždycky víš naprosto přesně. Já jsem chtěla říct něco přes 1800 koncertů, ale víš to vlastně přesně, kolik to je? No přátelé, dnes v Soběslavě je to 1877. koncert. Tak jsem se tak nějak plus minus trefila. No a jak již ještě na úvod i od moderátorek dnešního dne bylo řečeno, Krajanku jste mohli vidět v televizi, rozhlase slyšet, no a v některých tedy televizních pořadech. Já s vámi zavzpomínám, protože si určitě na některé vzpomenete, s Moravinkou u fleků. Vyberte si 6 ze 7, Znovu na Vlachovce, Klub přátel dechovky, nebo pořad Kdyby ty muziky nebyly, Vyhrávala kapela, a nebo pořad Příště u vás. Tak možná si ještě některý z těch pořadů pamatujete. No a možná i právě v některém zaslechli tu následující písničku z roku 1995, kdy Krajanka na svůj repertoár zařadila, nahrála. Je to krásná píseň Nezacházej slunce. Ivana Jelínková, Jiří Škvára. Tak přátelé, možná, že vy byste teď možná uvítali, kdyby to sluníčko trošku stromilo, ale my ho přesto poprosím, aby nezacházelo. Jsme rádi, že máme tak dobré počasí. Nezacházej slunce, nezacházej ještě, já mám potěšení. Na dalekej cestě,
potěšení. Na daleké cestě já mám potěšení. Mezi hory doly žádný neuvěří, co je mezi námi, žádný neuvěří. Námi dvěma láska nejstálejší, a tam musí trvat do smrti nejdelší, a tam musí trvat do smrti nejdelší. Červenec, léto je v plném proudu a posvícení je za dveřmi. Posvícení, to je taková nejoblíbenější slavnost našeho zpěváka Vrátivelka. Posvícení slaví každoročně, krajanka se snaží 30 let se k Vráťovi na to posvícení dostat, bohužel zatím marně. No a my se teď alespoň na to posvícení, které nás snad v září bude čekat, trošku posilníme a dáme si pěkně do nosu. Dáme si dobré pití, dáme si dobré jídlo následující písničkou. Jedním z legendárních autorů je i Josef Krček a ten napsal velmi krásnou Posvícenská. Místo děvčat bývám buďte já, s kejdami jsem pomáhal na spasu, když šel s Martou do hospody hrát, do sálu se oknem jenom koukal, jak tam pěkně stisní kapela, písničku tu starou sebou broukal, jak se mladě s nimi zvesela. Cinku kmínky a cinku zmínky a husu vypečenou. Bokurky s vákem, koláče s vákem, pořádně tu pláskvěnou. Je cinku kmínky a cinku zmínky a pak už po svícenskou polku můžou hrát. Teď už patří málem mezi kmety. Zkušen jak 20letý, když tu s Martou do hospody hrál, do sálu zas oknem jenom koukal, jak tam pěkně spustí krajanka, písničku tu starou sebou broukal, jak ta posvícenská zazněla. Okurky s vákem, koláče s vákem, pořád je tu pláskvěnou. Je cinku kvínky a cinkrom zvínky a husu vyvršenou. Okurky s vákem, koláče s vákem, pořád je tu pláskvěnou. Je cinku kvínky a cinkrom zvínky a
pak už po svícenskou polku můžou hrát. My se teď vypravíme trošku do jednoho ze starších programů Krajanky 100 let Československa, 100 let České dechovky, který byl vymyšlen právě k oslavám 100 let. A dostáváme se teď do 60. let. 60. léta byla dobou jistého uvolnění a vznikalo plno krásných písniček. Určitě jedním z hitů byla i polka Svatopluka Havelky, což byl tatínek dnešního herce, zpěváka, režiséra Ondřeje Havelky. Ten ji napsal spolu s textařem Pavlem Koptou pro film Vojtěcha Jasného Všichni dobří rodáci. Jenže film záhy skončil v trezoru a dlouhá léta se nesměl hrát. Vlastně až po roce 1989. Tak si teď pojďme nejenom na film, ale hlavně na legendární hospodskou zavzpomínat. Ve filmu ji zpívali Vladimír Menšík, Radoslav Brzobohatý a Valdemar Matuška a dnes v podání Krajanky. Udolí, přes vodu vede most, jeho každý tráv už dobře zná. A já to vím, že včera zpíval dost, abych nechodíval přes ně sám. Půjde se mnou kamarád, budeme tak spolu a pak přijdeš nám otevřel hospodu, budeme se dívat. Přátelé, čepují tady Ježibabu, nezapomeňte, dobrý pěvečko. William Véreš je dvorním skladatelem písniček pro Krajanku, stál už u zrodu prvního CDčka Cesta piva do džbánu v roce 1991. Od té doby Krajanka natočila na 150 jeho aranžmá lidových písniček a nově i tu následující Netrapte se rodičové. Opět pro vás dnes zpívají všichni naši čtyři zpěváci. Ivany, Vráťa, Jirka. Slovem provází Karolína. Jirko, neber mi to, jsem chtěl říct na závěr. Netrapte se, rodičové, že já se stále toulám. Hledám v sobě potěšení, které já doma nemám. Až já si potěšení najdu, tak já
sedávat, jako vy sedáváte. Až já si potěšení najdu, tak jako vy ho máte. Pak budu doma sedávat, jako vy sedáváte. Vyšel jsem si na procházku v neděli odpoledne. Potkal jsem tam dívku hezkou, usmála se na mě. Já jsem jí podal pravou ruku, ona mě odjede. Obraťte se, rožičené, obraťte se na mě. Já jsem jí podal pravou ruku, ona mě odjede. Obraťte se, rožičené, obraťte se na mě. Co tomu řekla. A to už nic. To už bylo dávno. Tak, pojďme dále. Teď se dáme ještě dávno, ještě předtím a dostáváme se do roku 1926. V té době vzniklo Osvobozené divadlo, ve kterém od roku 1927 vystupovali Jan Werich a Jiří Voskovec. Později k sobě ještě přizvali i Jaroslava Ješka, který vlastně k hrám skládal swingovou a jazzovou hudbu. Ve 20. letech se ale velmi rozšířil tramping. Písničky ty se hrály naprosto všude, i u táborových ohňů, na kánojích, při sjížděních řek, v parcích, v zahradních restauracích, prostě všude. A většinu z nich otextoval Ladislav Jacura a mnohé z nich se staly velkými hity. Jedním z autorů byl i Ruda Jurist, což byl publicista, zpěvák, textař, skladatel, ale také hlavně spoluzakladatel slavného kabaretu Červená sedma. Možná si ještě vzpomenete na jeho slavnou Letíší psavanou a nebo velký hit z roku 1937 Kluci kruci. Žádný kamarád, kde se s námi nevrací, ten do lesa nepatří, nemůže si s námi zaspívat. Kluci, kruci, dejte si říct, kluci, kruci, pojďte rádi říct, že život se na nic neptá, kde může tam ty jenom zde. Kluci, kruci, dejte si říct, pojďte všichni rádi říct. S děvčatmi si neděláme nic, to říkáš ty. Nás nezláká sebe hezčí mít, to bych netvrdil. Každý má
svou jedinou, osadu svou milenou, pak si může všichni smět. Kluci, kluci, mějte se říct, kluci, kluci, pojďte vám jim říct, že život se na ně zná. Pojďte všichni vám říct. My se nedáme, s každým se ve dobrém srovnáme. Šoupnem ho do potoka, ať se body moká, na cestu mu zvolí zvoláme. Kluci, kruci, dějte si říct, kluci, kruci, pojďte rádi císt, že život se na ně snedá, kde může tam tě jenom stát. Kluci, kruci, až nám přijde mládí s Bohem dát, před námi a stáří bude stát. To ještě neznamená, že na stará kolena nemůžem se všichni zasmívat. Kluci, kruci, mějte si říct, kluci, kruci, pojďte mládě říct, že život se na nic nedá, kde může tam tě jenom zdetá. Kluci, kruci, mějte si říct, pojďte všichni mládě říct. Tak kluci, jdeme na to. Jde. A Vítr nám právě přidal informaci, že nastal čas se rozloučit. Já tady ještě dnes naposledy upozorním na stáneček po mé levici, po vaší pravici, již se o něm dnes mluvilo. Pokud byste si sebou domů chtěli odvést některou z písníček, můžete. Je tam pro vás i naše nové CDčko Květ sakury bílé, také samozřejmě časopis Dechovka, to je naše. No a pro ty netrpělivé z vás, kteří byste rádi plánovali již své výlety na koncerty, festivaly v příštím roce, tak i nový dechovkový kalendář na rok 2022. Přátelé, bylo nám tady s vámi krásně, doufáme, že i vy jste si to spolu s námi užili. Přejeme vám, ještě si užívejte dnešní odpoledne, ať ho máte co možná nejpohodovější, a budeme se s vámi těšit opět někdy na viděnou i naslyšenou na některé z našich dalších letních koncertů, na které vás samozřejmě i srdečně zveme. V tuto chvíli se s vámi loučí dechová hudba Krajanka Václava Hlaváčka z Prahy. Mějte se krásně. A příjemné odpoledne. Muzikanti, pojďte hrát tu písničku, co má rád. Dneska budem jako moje milá, až do rána tancovat. Oči se jí zadívá, vesele si zaspívá, protože má hezké modré oči a jí svoje srdce dá. Tak přátelé, a já mám na závěr tu čest vám představit celou naši kapelu. Tak věřte, že vám vyhrává byli Pavel Dion, Vašek Hlaváček, Martin Švarlinka, Zdeněk Tůma, Martin Tůma, Honza Pohořalý, Karel Palovský, vzadu Jirka Zlatohlávek, Jirka Nauš, za bicími Honza Rác, Rostě Pavlík na tubu, zpívali vám Ivanka Jelínková, Ivanka Zbořilová, Jirka Škvára, Bráťa Valek, a Solomá Provázala, Karolina Hruzová.
přes ty lesnice, já chodil za tebou. Já zahodím od těch vašich krátek Krajanka, kapelníka Václava Hlaváčka. Byli skvělí, jako vždy. Děkujeme, pánové.